Dobrý. Děkujeme. Čau. Ani mě nenatáče. Ahojte. Když tam bylo vás, Anča, pan hezký kocuru je k šafránu. A pěkně je to čerstvý všecko. Padá mě to. Dej si jednohubku. V jednohubku si dám, panáka nechci fakt, aby mi spadla si. On je to hodně. Kluka mě povolá. Hodně. Já mám tady všude samý kamarády. Hodnýho. Já bych si rád dal, ale já nemůžu. Já bych spadl. Jednohubku si dejte. Kdo tu může? Pojďte, zajedte to. Dej mu tady, dej mu tak. Čistit, už mě není škoda. Všechno v tom dáte hrůzně. Říkám, musím... Ty to jsou pontníci ze Jaroši. Říkám, teď se mu musím volat okna ze Země. Pojďme, pojďme. Nebo silnici. Pojďte, nebo schodu. Po schodu. Pojďme! Hodíme hore poděníně, nevnej mám Němce, cenu obudíme, nejednej mám Němce, cenu obudíme.
aș poleti lore. O jodile de pasca. To už kurňa paparazzi čekajú. Baterky mrznú. Troubí na nás, a my neslyšíme. Dobré. Víš, co říkala, jenom vy se neposlete, protože říkala, já jsem udělal. Pojď, Jošu, pojď. Neblbni, Jošiku. Pojď. My ti pěknu zaspíváme nějakou, ale my už nemůžeme. Pojď, pojď, pojď. A volej, co to takhle? Doliční země. Doliční. Dobrý, ještě medvěd neměl. Že jo? To je výběr z drobných bobulí.
A tak nějak si dejme. Jaký bobulí? Drobný bobulí, drobný bobulí. A třetí hlava. A čtvrtý zádek. Jo. Vyčerá čůrál. Co vždycky budu? Tak ale jaký? Jožíš, jak ty si jako chceš? Helena, já už s tím Další, pojď na mokle. Jmenuje, pojď půl tulet, paní domácí. A to ještě střelují jenom. Pojď, já ti pojď hledičky. Já ti pojď hledička, teď se budem uklovat. Teď se budem uklovat. No! A je na zemi. Ještě povodím, ale... Vracám chlebíčky. Děkujeme. Vracám chlebíčky. Tak, u já to obejdu. Co? Paní domácí posílá chlebíčky. Nemřen! Paní domácí posílá. Pravé ptáky kola! A nasáhle brouky zbírá. Doma se moc nezdržuje? No podej! Vždyť odvoleb ještě místo starostu je. Tak jsem tak, tak jsme vám tu výšovali. Dobře se tu mějte a nečin nám do kasičky přizbějte. Co lečete na toto? Máš brýle? No, nemám. Ne, to je. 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 Ne
Kurwa, więc wymiarę! Seru, ci wolę. Iwosiu, dosyć dalej. Widzę! Widzę pojmamy, widzę! Let's go! Ja bym miał aspoń z pustyni, nie spadłem. Pan nie spadłem. Ahoj, Petro. Nazdar! Nazdar! A my nás na pašák neviděl. Děkuji, to má grády. Zase jsem já doma.
když ho neprovědět, nepravo ty brďo, tady je nový mimino nějaký. V dedine je nejstarší kmet. Kde sú ústry z Danečkuj? Do obchodu každé ráno utíka... Do obchodu každé ráno utíka jak mladí. Taky do Brna na burzu na známky si zajede. To se všetci divijú, jaký ještě štramák je. Bývajú tu s mladýma. Jirka taky šikovný je, dej, aby nepovyrostal. Jak někému do baráku leje, hned střechu nebo komín oplechuje. Ať vám slouží zdravíčko, to vám všetci vinšujem a za vaše dary pěkně děkujem. Na půl víkendy prior. Já nevím, ale jako... To není jen jen morský, já to Kurník, nemluv mě, už blbne z lopato, zahoď to, nebo se nakazíš. A to chodím Rudy prostě nalejvá plný. Rudy pulí. Děkuju, stačí. No tak toto už... Rudy, kasi, to bylo krásný. Dobrý půlečku. Rudy. No,
Hoří to tam. No ne, ahoj. Tak vejdi do života, neuškod. Dívej se. On si ani kurva se mnou nejde. A to je konečák. A to je konečák. To je kurva konečák. Ty jsi vymýškovat. To je na březina. Jak ne, co ne, ale to je vymýškovat. Začátek. Dějí si na nos. Nalejš do nosa. No, konečně. Marička, keď už sa vyhláva. Řekni malička hlava, tak to chceš. No tak to mám říct to, ove. To se sutené zabíte. Oče slepý znova, synek byl opatinek, tajně ho sám pánu, svatý Antonínek. Svatý Antonínek, aj Pana Maria, aby naša svajba dobré vínko pila. Zastavil ho a začal na ně vyhrávat. Máme doma kýbl bublin, nemusíme to pít už. Dál po tom dá, abych to tady nebyl mě, vole. Hezíčko, halo.
Halo, halo! Halo, halo! Kačavo, boterzy! Nebo tady zmrzlo! Halo, halo! Kadikmo, mamilo, kadikmám chodit má. Kadikmám, mamila, kadikmám chodit má. Okna malé máte, dvěrka zavíráte. Okna malé máte, dvěrka zavíráte. Obejdi šíneč, obejdi nohu. Obejdi Dokážu pochopit, že harmonikář je unavené a namazané, ale internacionála to je moc teda. Proč? To nebylo líp tehda, já myslím, že líbilo. Určitě ne. To teda bylo. A to všetci dělali, dělali, teď všetci akorát kradu. Курил махорку, хороший табак. Хороший табак. Люблю девочку. Эй, расскажи моя. Čau, Jari. Než pryč. Třeba natočit, tam gasty. Patro! Jaká? Oješka! Jaká? Co jí vede? Česká! Jaká? Frzava! Frzavo, frzavo, tu já mám nejradši. Frzavo, frzavo, tu já mám rád. Já jo, pomilu jo, ona zase mě, že je frzava. Právě srdce mé, já. Ale kurva už ne. Oh,
Poslouchej trpezliku. Takový hlazení nemluví, ať víš, jak se tomu říká. To je pedofilie. Pedofilie. Ještě jich má 19 roků. Ženoma. Halo, halo, to tady. To je krásné. Koleši. Bonjour. Půjdeme teď. Kačka, kuka. To je starý? To je v Afriku. Co jim dej? Co si dej? S kým? Ještě tam. Ještě tam. Hej, hej, kuci, halo, halo! Ještě větší svíňa. A ta ještě dneska. Ježiš, tady je mladý půděčko.
teda. Chceš li rychle vodu spravit? Nebo ti plyne topí? Zavolej si Tondu Galka. On to jistě opraví. Zahrada ho velmi baví. Velký úspěch se sklípkem slaví. Práce on má pořád moc. Ještě, že má Majku na pomoc. No jasný, ne, Mají. Co? Moc. Jinak by byl prdeli. Dobře se to mějte. To vám šetří. To vám šetří. Přejem. A za vše tady pěkně děkujem. Ale teda, Maruško, Kuňáčku, i medvěďu, navzala. Miložu, i když má nohy studený, má vynikající úzeny. Je tak půl, ale... No vaše. Dobrý den. Děkuju. Dobrý den. Ztratila,
Moja hraja, ne. Nejmeňu! Hej, tak teď běžte k sobě pomalovaní. Čau. Jednu výhodu to má, netřepou se ruky potom. Díky. Čau, musí to být někdy zabrat. Dám Tondovi a Tondovi dám. Okulej, paní domácí, moment. Ahoj, Štěpánku, vítaj. Víte, že tady musí jít. Ale já jsem tě dovedl, abys mu okulal paní domácí, a ne, abys tady pak se hlavat. Řekl, že nechci, tak. Dělej, Jirko. Jo. On to nemůže uchopit. Ano. Dobrý, to je málo. Fotografu, pojď na jedno. Teď jsem měl, díky. Já jsem neviděl, pojď. Pojď si na jedno. Já bych spadl. Vy jste krásný. Na kameru. Já jsem, Alešku, já jsem špinová, vy jste se na to, jo? Další pusu jsem dostal, no vidíte. No, vidíška. A to máš od klava. Máš tady komu. Ano, kluci dojeli a zítra jedou už do Prahy, takže honem děláme, honem rychle, aby bylo... No kluci, kde jste byli? Takový velký titul. Já mám zde kopil. Nervěde, pojď povtulat, paní domácí. Pojď tam moment po to. Je to tam. A chvíl, teď klapí, já hudám, mám vědí na ně. To si taky vypadím. Nech toho! Tondo! Nech toho! To by bylo vědět, kdo to je. Nech toho! Dobře. Tondo, Flora, teď ti pojďme. Tak musím detaž, že vydá, pane fotografe, já bych chtěla vyfotit, ale tak, abych měla malou hubu. A on povídá, no tak až řeknu teď, tak řekne, že bonbon a bude mít malou pusinku. A on říká, teď, a ona, karamela. Nebude se bát medvěďa? Ne. Ahoj. Ahoj, paru. Ahoj. Pojď, já si taky pochovám. Jo? Já si nepokazujem figuru sladký. Ale jo, ale já nebudem.
Tak už jsem radši. Já jsem pro dopoledně prožil postelí a teď... Já taky. A vy jste teď byl hej. Abych aspoň trošku... Je to problém, že jsi... Ještě teďka se jeho cipu nohy. Máte to. Ano, mám to. Tak si dejte. No. Teď se vypíl. Ale s náma. Na ben. A počkej, a ty jsi co vlastně? Já jsem Demolition Man. Demolition Man. Já jsem John Spark. Vemte si, no. Děkuju. Ještě do kapsy. Já jsem John Spark. Já jsem říkal, no. To je pravda, dneska chvíli si nedáváš majzla a hnedka čekáš medvídě. Děkuju, já už to mám moc. Jo, děkuju, to nevím. No já nevím, já to takhle. Víme vínečko, dobré je, dobré je. Vyfot si to, to je zabijačka čerstvá. Nepřijím, nabídněte. Nalejte, nalejte. Dobrý. Program si taky tlačí. Svatý Jan, svatý Jan, a požehnána Boh, Kristus Pán, Kristus Pán. Nalej je na Boh, svatý Jan, svatý Jan, a požehnána. Když jsme vínečko pírali, pírali, a Pánu Mariu vzývali, vzývali, a Pánu Mariu žarostku, žarostku. Našu matronku, moravskou, moravskou. Panu Mariu, žarovskou, žarovskou. Je to zajímavý váš Burežně, to mě sere ten rád. To nevadí, však to sami má uvařený teď, akorát malinko hořší. Můžu pětku vzít klidně.
Ale ta vycházela kolem 18 kolem 16. Nevadí. Ale jiná, jiná šanta do 15. Pojďme. Bože, kolik je hodin? No, už je hodně, hodně. No. To je pěkný. Tu se zapadla. No. Ale že tu máš jednu. Vypni to chvíli. Možná mu to držíme. Ano, já to běž. To vypneš, když to nebude vidět. Ne, nesnívej to, ale. Děkuju. Ucvrknu tě jenom teda. Děkuji, milý. Tak kdo si ještě dá? Děkuji, milý. Miro, chceš? Dojedli jste. Tady Mirkovi jde ještě. Nabídli jste jim. Ano, počkej, kde je? Mirkovi se má. Však mu dávám. Kde je Mirek? Díky, díky. Dívej se. Dívej se, má tam otvor. Bez hodně. Vysademe se na smlouvu, tady už asi musí do občanů. Já už co vidím? Co vidíš? No tvojí taťku. Skačený. To bylo krásný. Malý. Já vítám víno. Taká kočka. Je pěkná. Hele, miminko, dovol, abych tě varoval, že hulením sice získáš zápach odpuzující hmyz, nicméně by ti ani nemuseli narost zoubky. Já vám. Odmory na auto. Ještě já ju palubu. Ahoj.
Dami, teď už to neuzídíš. Měl toho Zdenka normálně varovat, jestli ta Milátka má tu správnou orientaci. Když se tady tak lůbá s těma děvčicama. Chcípla to. Zaplať! Zaplať! To je holka, bo, já už kasíruju. Peníze nebo život! To je kláska! To je kláska! To je kláska jedna! To je kláska! Jo? No. Páne, ty zač, nechcete ho! Co, kam jdeš? Ježíš, tak harmonikář. Krásně hraje. Lidi, pojďte! Pojďte víc, halo! Masa blíží! Myslím, že můžete být klidná, mezi druhově nemůže dojít k otěhotnění. Medvěd s člověkem, z toho nic nehrozí. No dověsty. Motor, auto, bacha! Oh, borderline one.
A je modlitba. Pavelenko, Pavelenko, Pavelenko. Děkuju. Nemáš dač. Šápe jsou svázaného v kozle, svázaného v kozle, svázaného v kozle. Urobil jsem já s panem píšenu, já s panem píšenu, já s panem píšenu. Pozor! A přijďaký stropane píšenu, stropane pokažní ještě tobě. No. Je to tak, ne? No. Já mám pokažní, že se nemůžu vybrat na ně. Snaž se stát rovně, ať to nevypadá blbě. No, tak jo. Kurňa, co tam nás Sněhurka dělá s tím Mildou? Já ne. Bolajsku, bolajsku, ty jste... Počkej, bolajsku. Je na rodinu jeden, jenom tě zbají. Právě, či to? Vidíš to? Čechová, vypeníme se někdo. Pozor na to policajta, tam bude vítaj! Chcete to vědět? Kde? Ve vaně, ne? Ne. V Zadaru na pontonu. Jo, na moři. To, tak to ne. No, to je velice. Včera volal, že nedojede. A jak je tam? Tam jeli nebo partia? Sám, ale je tam víc. Partia. No, ne, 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 oni v práci. Oni jsou tam normálně na stavbě. Což to je? Tak to si malečilo. Fouká, že je tam zima. Že je tam zima, že fouká, že je tam zima, že nejsou zvyklí. Jo, jo, ne, nikdy tam nebyla ta jedna. Když jsou to po nich očení. Radši říkejte trpaslíky. Ještě se nebavím. A tady ty. Chlapi, jedem, běží záznam. Běží záznam. Leva, pravá, leva, pravá, leva, pravá, leva, pravá, pravá, leva, pravá, seno, slava, seno, slava, leva, slava, seno, slava, seno, slava, seno, slava, zelená, červená, 8, zelená, červená, 8, modrý drak, 4, 6, 2, nemůžu, jste teďka v módě.
Nechte jít? Já jsem ztratil krumpář, ty vole. Zahraj se do fronty. Ale kde je ten týpek s tím mým krumpáčem? Nepojde. Hejo! On je vepředu. Dívej, vole. Paslíci. Kace! Hejo! Kace! Hejo! Není jste hůzda. Měla jsi popočtem musí. Ale jenom... Teď mi pomožu. Já jsem jenom takový malý podíl. A můžu si jít sama. Hradko, hraně. Slova jsem ještě jedný. Vedle jar, když je. A rychle mu nalejte, protože hlíváte. Ty hajzlové! Deňo, pojď. Já jsi Aleš. A Blanka. Čau. Ivošu, pojď. Mě to pane Řezáš strašně tahá za uši. Ale já jsem poslal spolitelně. Daj mu Upadli mě kosa.